tady Šílený blesk a já vás tady vítám u nového videa, u nového vlogu. Jo, budou víc vycházet vlogy, let's play až tak ne, sketche a možná nějaký challenge tagy, pokud nás někdo zataguje ovšem. Vím, že už jsem o challengech a tagach už mluvil, tedzích, no to je jedno. Jo, prostě že budeme točit tagy a takhle. To už jsem mluvil v odpoledním videu, jo, ale teď jsme tady, nejsem tady sám právě, že jsem tu s Happy fan. Jo, zrovna tady kalíme GTA 5. Jo, tohle auto, tak počká, dám přiblížení. Jo, tohle auto. Trošku rozmlácený. No, trošku rozmlácený. Dáme Franklinovi. No. Jo, no, protože to jsem teďka našel a bylo tam tohle černý a bylo tam ještě zelený. A mě by napadlo, že když je Franklin z Grove Street, takže je zelený, takže mu to teďka jdu dát. No, takže asi nějak tak. No, a chtěli jsme teda mluvit o tom, že prostě budeme natáčet víc ty challenge. Mě a i Happymu tady už, ještě Happymu na ten starý kanál, nějaký fanoušek napsal, jo, a i mě na ten starší, jo, že prej, jestli nebudeme natáčet, myslím, že to bylo Charlie Challenge, jo, Charlie Challenge, jo, ten fanoušek, ten je taky youtuber, už má docela dobrý videa, jo, má tam, myslím, že něco přes, nevím, 30-60 odběratelů, asi nějak tak, sorry, ale přesně si to nepamatuju. No, tak jsme se rozhodli, že asi budeme točit taky možná Charlie Challenge. A jak už jsem říkal v tom minulém videu, je to čistě můj osobní názor, ale já si myslím, že prostě ti ostatní youtubeři chcou jenom prostě, aby měli víc shlédnutí, jo, a že to prostě fejkujou, jo, že tam dávají střihy a prostě prostřávají to a otáčky s těma tuškama, jak to znáte, ne? No, takže nějak tak. No, a asi chceš ještě něco říct? Ne. Ne. No, takže asi nějak tak. Jo, a asi se rozloučíme, takže čus!